Luke ero stranastvo, dobbiamo chiamare il senatore. Te lo dico mio, che c'è stato scritto. Snobby? Tampone chi ho niente. Ah, Anarchi, oddio. anarchi. Ah, Che Luke ero tan discucci. fozzoso. Ecco, la tiva si, ti ho deciso un po' strale. Počkejte, já letím do Anarchy. No. Nebo tak Tak. Pleasant? Nebo kde je ten? Ty vole, tady letí lidi, kurva. Já letím tamhle. Anarchy. Tam A letí taky. letí tam tým, vole, už je tam skoro jsou. Tak co tady na tom? Na jezeru? To byl ten na jezeru, do přístavu. To já tady taky letím. Je tady aspoň pět padáků pode mnou. Chceš hledat ten tvůj motel, ty vole? To už nedoletím, já jsem měl hrozně špatně. No tak já si to A nevěřím. tak vám ještě stihnu strhnout, tohle sice budu úplně na zemi, ale doletím to. Jak vám musím Lukero je dojet? nade mnou. No, posrali, my jsme dali šnobě a Lukero vyskočilo, když jsme tam nikdo nechtěli, jo, jako nesvěle. Mám asaltku. A ne, zatím nic, ale dělám na tom. Já vůbec Lajperku nic, co střelou. mi tam vemte, ty jo. Ty jo, Běžím to je dolů. Tomáš. No. V tom baráku uprostřed a v baráku na boku smlouva. Jo, modrá soudka. Tady je hovno. No, v baráku prostě vidím pohyb. No, říkal Lukáš, že tam jsou. Jo, na přístavišti jsou dvě bročky. Potřeba osádku nějakou. Mám jednu, a do té paroty tady vlastně není tak říct ani vedle nás už teďka. Kurva. Tady je rovnou tilty, tyjo. Ale tady bedna na karavanech, jo. Můžu Běžím za tebou, Tome. poskytnout Ale tady je jediná kouřáky. asautka, jo. Vole. Co? Je tady asautka. No, to si Dvě vezmu. asautky. Uprostřed dvou měst, vole. Jistě. A jdeme zautočit na Lukáš se toho tilty. bojí, vole. Rozbijou to, rozbijou to. Rozbijou to spí. Rozbijou to je nemocný. Rozbijou to je nemocný zase. Oblač tě furt. Ne, zase. Ty jo, Bička s ním ale byla v Lenyho. pátek v zábavním parku a už máte ploty z včerejška. Jo. Lenyho nejšťastnější vole událost, Že vole. jo, já si říkám, že je to tady Hej, to. člověk, je tady vedle mě. Ty vole. Sabotář. Samotář. Světlu, vole. Fuj. Tam jdu, vole, no, vidím, že ty zdi, že ta zeď má asi o 50 mm, vole, zdraví, než má mít, vole. Tak se tam podívám, a tam v rohu, ty vole, skrčený jak králík, ty vole, Cemony, ti sabotář. dám štít, malej. Já mám velký, jo, tak Máš? tak malej klidně sežeru. Má v rohu skrčený Sandokan, vole. Asi by utek z města, vole, po tom masakru, vole. Kdybychom šli na ukrali baráky, vole. No a vlastně tady je ten, tady je stadion. Jo. Nevidím pohyb, žádný. Dveře zavřený. Ty jo, jsme v kruhu, luxus. Máš past? Já mám jednu a to dám na dveře Nemám, sám. nemám, nemám. Já jdu prozkoumat benzínku. Slyším bednu na hlavou, vole. Soutka. Ale past. A malý štíty. Tady jsou otevřený dveře. To asi bylo nedopané.
Kde? No, ne, tady vzadu. Tak to ne. Ty jo, byly špatně všechno. A tamhle v té první budově toho stadionu, tam jsou na střeše minishieldy, to vypadá. Tady Tak jo, mám tak hledejte další. veškerý místnosti schovaný. Tam na hajzlu nejsou. Vyvolili bazénu. V bazénu, ty ve, na střeše jsou samý Opět dobroty. detonál. Ale mám stack mini shieldu, jo. Ty vole, kam zmizel ten štít? Ke mně. Ty hajzle. A tady druhý. A když tak, taky 3 minuty od nás jistotu. Tak Tři stadion granáty, vypadá jak kafa. nepoškozený, ty vole. Jsou tam pasti. Vole, chyba jako u Kéra si nedá pokoj, vole. Kam půjdem, ty vole? Budem krejt od snoby, ty vole. Já se spíš bojím, že přijdou vole z toho, ale no přesně, šnobík. Je pletu, vole. Město a šnobíky, vole. Jo, tamhle je Ty vole, Burger tam je. Town. Jo, tam se mi nechce. Retail, nebo jak se to jmenuje. Jde nahoru? No, tak jenom tady na kraji. I když bychom mohli úplně nahoru po cestě, tam je barák. A je v Právě. kruhu. Bude ten tým zasedlej, ty bude sniperů tým. Jako minule, jak jsme sem vyšli a z toho křoví na nás vyběhli, ty. Jo, to bylo k posrání, ty. Ale dva jsem dal ze tří. A jsme byli tak překvapení, že stojí přímo před náma, ty vole, až jsme se vybobkovali, ty vole. Dveře zavřený, což nemusí vůbec nic znamenat. Takže u pana Hota už? Jsou tady granát. Bedna asi ne. Je vybraný. Ne, není to vybraný, tady je Jo, to je na bedna vyhodnocení. s nábojema. Vypadá šnoby, vole. Nevím, ještě jsem tam nekoukal. Tam jde přijít dozadu, ne? Do šnobíku, Jo. vole. Je taky ještě cesta dozadu, vole. Tam to vypadá nějak nerozbůrně hrozně, ty vole. Naším štěstím tam nikdo nešel, vole. To je ono, předtím tam bylo asi 60 lidí, ty vole, na metru čtverečným. Nevidím žádný pohyb, žádný. Ty vole, ale Jedna tak střecha není rozbitá, vole. nemáme to špatný, to můžeme vzít klidně přes ty snoby, ty vole. Tam jdem? Asi Ty jo. vole. A je to v pohodě, tady ten seskok. Tady Ale u ten. Kéra, kdyby rozuměl Lukrovi, ty vole. Že? Mají to v genech, ty vole. Je s náma. Na první pohled to vypadá nedotčený, vole. Tam přijdeš, ty vole, atomová válka, vole. Všude si promukaní, A vole. jo, jsou tamhle Tamhle všichni na shieldy. střeše. Já To vidíš, na potřebuju. toho Ukára to vidí, a ten se pro ně půjde. Tady je bedna. Tyhle modrá soutka. Taky je modrou. Dneska bylo tak pěkný hity, že si na ní nemůžu stěžovat. Jo. Ten v tom duu, co jsme vyhráli s Jitřichem. A ty tady pak nebyly nějaký mizivé. Bez tu, vole. Všechno tak nenápadně, vole. To nebylo vidět, že jsme se něčeho dotkli. Jenom všude pasti. Ale Lukřiku, kdyby si chtěl zelenou asaltku, tak já ti ji pak vyhodím, jo? Už mám, už mám, už mám. Jo, dobrý.
Tyhle tady, já už mám double velký štít, vole. Ty webrčka. Ale bys mi se hnout. Jsou tady zelený brčky, jo. Ty vole, měli bychom se hnout hodně rychle. Ale po pěšině ne, jo. Já nikdo nebude ani v tom huntit něco, nebo jak se to jmenuje, ale... No a ještě nejdřív jdeme kolem dolů a ty jsou ještě v kruhu. Oh shit. To nejde fakt až po pěšině, já se stáhnu k tobě. Lukero, to bere ty vole, nic. Tak já jdu, vole. Ty vole. Nevím, mohl by dát Lenimu velký štít nebo Lukero? Já mám jeden velký štít. A? Je tady bedna. Co nevím, co je tady, no. Ale kruh už jde. Já vím. To risknu. Ty vole, další velký štít. Ty vole, granátomet, kurva, místo čeho ho mám dohodit, místo bandáží. Ty vole, běžím, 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 to je pohoda. Ty vole, co to tam je? Jo, to je ten anti, to. Tady airdrop, ty vole. Mám dva shieldy. Bych mohl vyhodit Lukerovi a šest taky malých. Tam sbíral v podstatě jenom štít, jo. Máme airdrop přímo před náma. Na 60. 75 tisíc. No, mohl vidět. A tam jdu s tebou. Půjdu z druhé strany. Tak já vás budu krýt tady z baráku. Okay. Ty vole, to tady. Upevněte se, chlapci. Tyhle sniperka zlatá. Beru. Hezky. Ale tady je velká lékárna, ale nemám kam dát. Já ho vezmu, já ho stekl. To, sniperku nebereš? A já mám zlatou teďka, díky tomu. Jo, takže je tam volná snipa, jo? Nebo si ji vzal Luker? Já ho beru. Já ho beru, okej, já ti ho dám. Já mám totiž jenom jeden náboj. O, nějaký náboj mám. Kde je Lukero, ty vole? A někde vevnitř. Já tady někdo se udělat ta kurva. Jo, já se lek. Tak udal jsem si tady takový malý záhrab, vole. A já to vidím. Ty mě snipnou ze hory, vole. První souboj, vole, budeme všichni v kách, vole. Že jenom 16 dementí. Nemáte jenom ten vtákač, vole. Nemám makro žádný. Nemám jumpet, no. Mám jeden kill, vole, s tím Sandokanem a od té doby jsem neviděl ani ho. Každý máme svoji dírku tady, no. Ne, ale to si řekla sama, ty jsi pobavila sama sebe, ty. Tak jamu. Jamu. Vypadá už. Už labina. Kolik? Já dám matroš na další base, ale přede mnou něco bou. Na Ečku asi airdropu. Dívej, vem si to. Tak si to neber, ty debile, vole. Luxinku, ukraješ tu pravou? Mhm.
To asi někdo sundal nějaký. Jo, jo, sundavaj stromy nahoře vedle nás na NE, jsou tam už postavíme. Jo, vidím. To vidím. To jsme úplně v píči. Uvidíme, kde bude kruh. To je tak metr od nás, aby jsme museli udělat novou pevnost, vole. No jo. Ty vole, to je špatný. Já budu tak, aby mě nemohli vidět, vlastně to nikdo nesmí. Já mám granátomet, když tak. Tam je dostřed moc, ne? Ne, to ne, no. Tak dobře, už se to odrazil zpátky přímo na tebe, vole. Jo. A borci mají kruh. Ty píčo, to je nespravedlivý, mami. Tam půjde, asi ke zdi bych šel, aby nás nebylo tak vidět. Jo, já si potřebuji natěžit nějaký suroviny, já nic nemám. Přivo, už jdou po nás. Už střílí, jo. Proběhnem to, nebo to neproběhnem? Já to proběhnu, ale tady ještě běhneš. Já běžím. Ale na mě teď nevidějí tady, když běžím, protože tam mají strom. Jo, tady jsme docela dobře. Já běžím k tomu airdropu. Ty jo, tam vás snipnou. Nevidí na mě. Myslíš, že kostel je vevnitř? Je, skoro. Ty jo, tamhle past. Kusek kostela, ne? Kde? Tady Hans, já pro ní dojdu. Já takhle, já myslím položená, ale. Ne, sorry. Já jsem tady nechal dvě lékárničky, vole. Ty vole, tady na nás nekoukají vůbec. Ale Luker jde úplně kam do řitě, ty vole. Já vím, no. Tady je bedna. I s Lukerem, ty vole, jsou spolu, vole. A tady jsem kušový a hodně dobře. A Luker to koupil, vole. Jsem se nahoru, tady zleva, líst, vole. Jo, já jdu za tebou. Já jdu z druhé strany, nechám Lukera svému osudu. Ty to tady taky postaví, no vole. Ty já se toho lek. Už nemám matroš, vole, ten dřevěnej, vole. Dobrý. Ty vole, no tak dobře. Půjdu s tebou. Mám jednoho dole. A oni mě schodili. Jdou po něch, vole. To mě nevidí, vole. Jdeme dorazit. Hele. Hele, dva jsem dal. Hele, jdu k tobě, jo? Jo, skoč. Nevím, jestli to přežiju. Ua. Přežil jsem to v tom lootu schovaný. Jo, běžím. 30 života a nemám. Tady jsou bandáže, ležej. Shieldy máš, myslím, já ti vyhodím klidně velký jeden. Na nechody velký lékárně. Zlatá snajpa. Kam jsem to spadl, asi tak. A ukradne nahoru. Já jsem spadl dolů, ty vole, jsem byl nahoře. Musíme za ním, ty vole. Ty vole, granátomet konečně, ty vole, zafungoval jednou. Běž nahoru za ním, já tam dojdu hned. Ale to bude přímo vedle mě to padalo, možná mě ten granát jeden trošku ostřík, ty vole. Ty vole, nemám matroš nepostavený. Ty vole, já jsem dement. Už zas. Kudy? Ty vole, já se zasek. Tak tady. Ale my jsme dobře. Ne no, ale jsou tam přede mnou v té pevnosti. Mám to vygranátovat? Jo, pojď. Počkejte. Někdo je sejmul, jo, to si byl ty. Já jsem mu dal do hlavu, vole. Vlevo, vedle nás. Lezou tam po schodech nahoru, vole. Jo. Sakra, jdou po nás pěkně.
Hele, obcházejí nás, hoši. Jsem v prdeli. Jdu ti pomoct. Máš je tam? Ty vole, záda, záda ještě. Jak záda? Za mnou byl. Tě tý pevnosti? Jo, za tou pevností, není vevnitř, ale za ňou. Tady staví. Jo. Dostal zásah. Já mám brokovnici. A bacha, další už vylezli po těch schodech, jo? Ty vole, kdo ho tam řeže? Já jdu zvednout Lukra. Jo. Bacha, bacha, už jsou, už vyšli z těch schodů, bacha. Tak nejdu zvednout Lukra, jak ho zvedneš? Zvedám. A už jdou na levo. Ty vole, pět vteřin. Zahnal jsem ho, vole. Lukře, vyhodím ti... Já mám, jo, počkej, mám lékárnu. Dostal čočku jak svině, ale. Ne, počkat. Bacha, granát. Dostal zásah. Tu na těch schodech dva. Jedna nevystaví vpravo, ty vole. Vpravo, nebo to je, kdo ten sniper? To jsem já. Jsi úplně nahoře? Jo. Dobře. Hele, jsou, jdou spíš doprava. Jedno mám. Ne, nabij se, snipo. Sundal jsem jednoho jsem dodělal. Ty vole, raketomet. Těsně vedle mě, ty vole. Já si zničil ty schody nebo ne, ty vole, já si zničil. Já dostal na kouřený, ale. Mám minus 60 dole. Jeden leží. To je on, co jsem dostal. Nejdu mi vystavu pod nohami, se chtěl já. Nábude, vole. Ty vole mě dál. Za náma. Mám ho. Je přímo přede mnou tady, vole. Je tady na těch schodech vlevo, vole. Za ním někam. Jo. Za kruh. Chceš mini shieldy? Já mám ještě dva. Ty vole, tak tady takovej pětí kruh jsem ještě neviděl. Musel vzít Lukrovi náboje. Tam jsou v kruhu, vole. Jsou? Hele, tady před náma. Dostal headku. Leží. Ještě jeden. Ty vole. Ah, Tomáši, je tady. Sám. Dodělej ho. Ty vole. Stihneš mě zvednout, nebo? A on tam bude Ne, leží jeden. A je tam poslední. Je potřeba zabít tohohle posledního. Jo! Jo! Co se dělám jeden život, vole. Hezky, kurva. Ty vole. Mám dva kily a jeden život, vole. Jeden jediný život, vole. Ty králo. Jo, musím se tím domů, že mám dva kily, vole.